jmenuji se Zdenka Schovanková a jsem součástí takového malého společenství babiček a jednoho dědy, kteří začali pracovat v Motyčkovic Klice. A nebo začali docházet do Motyčkovic Kliky, aby se podíleli na programech spojených s dětmi. Musím vyzdvihnout práci Matěje a Věry, kteří pro nás všechny dokázali vytvořit prostředí plné pochopení, lásky, klidu, bezpečí a musím říct, že jsme se často nasmáli, ale občas jsme si taky poplakali. A pláčeme teď, když jsme o Kliku přišli a prosíme, abychom si všichni uvědomili, jak důležitou práci Matěj a Věra odváděli, co všechno dělali nejenom pro děti, ale i pro nás dospělé. Klika to je velká láska, Klika to je přístav, kam jsme vpluli a ze kterého už nechceme odplout. A proto vás prosíme všichni společně, abychom hodili Motyčkovic Klice nějaké záchranné lano, aby se našly nové prostory a Klika mohla zase s takovou láskou, se kterou fungovala doteď, se mohla znovu postavit na nohy a mohla fungovat dál. Jsem Eva Paldusová a do Kliky jsem se zapojila během jarních prázdnin do programu Babi, dědo, hraj si s námi. Od samého začátku jsem obdivovala, jak zajímavě tým Věrka s Matějem připravují programy pro děti a zároveň je tím vedou ke kvalitním charakterovým vlastnostem. Zvlášť přínosné pro nás, babičky a dědy, jsem považovala odpoledne, kdy jsme společně trávili čas s Věrkou při různých aktivitách, které pro nás starší nejsou obvyklé a učili se různé dovednosti a činnosti, které v dnešní době je dobré umět. To všechno se prostě musí zažít. A proto je třeba Kliku znovu vytvořit, aby nadále vzdělávala současné i nastupující generace dětí. Zdravím, jmenuji se Jarka Císařová. Mám rodinu, kde je 5 vnoučat. Nepatřím proto k opuštěným seniorům, ale přesto jsem se vždycky ráda vracela do Kliky, kde jsem potkala nejen skvělé přátele, ale hlavně lidi, kteří se srdcem na dlani a s velkou láskou připravovali pro děti aktivity, kde se učili nejen manuálním zručnostem, ale hlavně základním hodnotám života a člověče. Pomozte nám, prosím. Děkuji. Jmenuji se Ludmila Špačková, vedoucí Motyčkovic Kliky Věrku. Znám od jejich 18 let, kdy vedla moji dceru ve skautu. Do Motyčkovic Kliky mě dovedly kroky díky mému 3,5letému vnukovi, který se zúčastnil příměstského tábora, kam jsem ho vodila. Od té doby se rád na akce do Kliky vrací, přestože je z Prahy a cítí se v ní jako doma. Další moje 5letá vnučka byla již na 2 příměstských táborech i na přespávacím víkendičku. Stejně jako můj vnuk je z Kliky nadšená. Po požáru je Klika v nelehké situaci, proto prosím, pomozte, aby mohla znovu fungovat. Děkuji. Já jsem babička Joža Kryňanská. Kliku jsem poznala před 2 roky na táboře Dědo, babi, hraj si s námi. A poznala jsem tam taky bezvadný lidi a kamarády. Do Kliky se vracím ráda, je to moje srdcová záležitost a moc mě mrzí to, co se stalo. Držím palce a Věrko, Matěj, držte se a bude zase líp. Jmenuji se Oskar Špaček, je mi 69 let a Motyčkovic Klika se stala mojí srdcovou záležitostí. Dala mi toho mnoho, od poznání úžasných dětí při společném programu s námi seniory, přes akce pořádané pro veřejnost až po nová přátelství. Pomozme společně Kliku znovu budovat, ať povstane z popela jako bájný pták Fénix. Možnosti pomoci najdete na www.motyčkovicklika.cz a na Facebooku. Prosím, pomozte. Děkuji. Tak to byla naše nejdůležitější osoba, děda Oskar. A pojďte se s námi ještě podívat, co všechno jsme v Klice zažili.